Dobrý den, my jsme žáci ze Žižokladské, já jsem Radim Otava, toto je Jakub Spurný a toto je Radek Bachtl. A my jsme si pro vás připravili prezentaci na našeho pamětníka Jana Cepáka. Jan Cepák se narodil 22.7.1938 v Praze u Apolináře. Své dětství prožil se svým kamarádem, který se narodil jen o 6 dní později, nežli on. Z války si toho moc nepamatuje. Pamatuje si pouze bombardování Prahy. Krátce po válce nastoupil do skauta jakožto vlček. V roce 1949 ukončil obecnou školu a se svou rodinou se přestěhoval do Stodůlek. Tam nastoupil na základní školu. V této základní škole potkal výborného pana učitele Blaška, díky kterému ho skauting opravdu začal bavit. V roce 1956 ukončil základní školu a 3 roky šel studovat na 11letku. V roce 1959 úspěšně podal přihlášku na Vysokou školu přírodovědnou. Zde studoval 3 roky, než ho v roce 1962 vyhodili a vyslýchali z důvodu předešlé aktivity ve skautském oddíle. Aby si tak poté spravil kádrový profil, šel na 3 roky na práce na Orlické přehradě. Po roce 1965, kdy ze stavby odešel, si vysokou školu mezi lety 1966 a 1967 doplnil. Po doplnění vysoké školy se věnoval ve svém oboru hydrogeologie práce ve vodních zdrojích. V roce 1968 při příjezdu vojsk Varšavské smlouvy byl na Václavském náměstí. Pár let poté ho vyhodili z vodních zdrojů, protože si na besedu pozval pana Luďka Bachmana. Poté začal pracovat ve stavební výrobě Federálního ministerstva vnitra. V roce 1976 se pan Cepák oženil a až do roku 1989 žil klidně. V roce 1989 začal po 17. listopadu chodit na demonstrace a úzce spolupracovat s Občanským fórem. Dokonce jeho autem jezdil i bývalý prezident Václav Havel. V roce 2007 adoptoval dceru. A ovlivnil velmi COVID, kvůli kterému bylo velmi těžké najít termín, kdy bychom mohli tuto nahrávku provést. A kvůli COVIDu jsme také tuto nahrávku nemohli poskytnout mezi 4 očima, což byla velmi velká škoda, ale i tak jsme to, myslím, že dobře zvládli a děkujeme velmi panu Cepákovi za jeho ochotu a spolupráci. A také děkujeme naší paní učitelce Havlíkové a paní koordinátorce Korce Haserové.